Ahoj geografové a vy všichni ostatní. Kdo z vás byl loni na konci července v Brně? Nevíte asi. Byli jste? Jak to tady vypadalo? Trochu jako v Benátkách, že jo? Gondoly na kolišti plno vody. No, někdy to není takhle veselé, někdy to je trošku dramatičtější. Takhle třeba 24. června 2009 na severní Moravě. Tam to bylo špatný. Tam se neustále tvořily bouřky, bylo teplo, bylo vlhko. A tyhle ty bouřky, z těch padalo hodně vody. No, bylo to opravdu těžké období pro ten region, protože tam za 2 hodiny spadlo tolik vody, co tam normálně spadne během třeba 3-4 měsíců, přes 120 mm vody. Takové množství vody, to samozřejmě napáchá spoustu škody. Plavou auta, plavou vědci, plavou mosty. Pan Novák přijde o úrodu kedluben na zahrádce a podobně. Ale tyhle ty povodně ty mují zabíjet. A u Nového Jičína zemřelo 9 lidí, takže to nemusí být až taková sranda. O tom, jak strašné to bylo, svědčí i ten fakt, že během 2 hodin v Novém Jičíně vystoupila voda o více než 5 metrů. To je obrovské množství vody, před kterým se jenom těžko dá utéct, zvlášť v noci, když třeba někdo spí. A za 1 jedinou sekundu tam proteklo ve 8:45 večer, když té vody tam bylo nejvíc, 340 kubíků vody. To je obrovské množství. Takové množství vody 4členná rodina potřebuje přibližně za 3 roky. Nebo si představte, že stojíte u cesty a musí projet 8 cisteren s něčím, třeba s mlíkem nebo s benzínem. Tohle je objem vody, který tam protekl za 1 sekundu. Meteorologové mají takový fígl, jak mohou ty bouřky sledovat. Ty bouřky jsou strašné mrchy. Oni se objevují hrozně rychle vyrostou, jsou takové pořádně udělané a padá z nich hodně vody. A často to je na malou plochu. A na tu malou plochu se soustředí ten jejich účinek ničivý. Meteorologové používají jeden takový docela super přístroj, jmenuje se radar, meteorologický radar, a ten pomocí elektromagnetického vlnění, které vysílá a potom zase přijímá od těch odražených cílů, třeba mraků, je schopen určit, co se v té atmosféře děje. Můžeme si to představit tak, že ten radar vysílá roje much. No, je to takový sešikovaný štos much, který letí, narazí do mraku, některé popadají, některé pochcípají, některé tam zůstanou, některé se vrátí zpátky. A protože my víme, jak rychle ty mouchy letí, tak my umíme určit, podle toho, kolik se nám jich vrátí, kde je jak velký mrak, kolik těch much on odrazí. Říkáme tomu odrazivost neboli reflektivita. No, jak může takový mrak vypadat? Takový mrak na pohled může vypadat docela hezky. Třeba takto. Říkáme mu cumulonimbus. Je to takzvaná konvektivní buňka, která vzniká hlavně v létě, když je atmosféra teplá a dochází v ní k výstupným pohybům vzduchu. Tyto mraky na rozdíl od normálních dosahují velkých výšek a velmi rychle se mění. Na radarových snímcích se takové mraky mohou projevovat tady těmi červenými fleky, někdy i bílými. Tohle všichni známe, tohle je z předpovědí o počasí, tohle je ukázka z radaru, z radarového měření a vidíme tam různé barvičky. Ty modré a zelené ty říkají, že tam prší zřejmě tak nějak normálně, pokud je tam nějaká oranžová, červená nebo bílá, tak to už je pořádný slejvák. Pokud tam je ta bílá, tak nejspíš padají i kroupy. Meteorologové jsou schopni pomocí tady těchto snímků určit, kolik té vody tam padá a jak rychle. Ve skutečnosti to, co jsem vám ukázal, je pouze zjednodušené. Meteorologové si to ještě krájí jako dort po takových vrstvách a podle toho, jak jsou tam ty barvičky rozmístěné, tak podle toho oni umí přepočítat, kolik té vody padá. Teď nějak nevím, co jsem dál chtěl říct. No, a pokud oni zjistí, že někde se objevuje nějaká bouřka, tak jsou schopni vydat varování. Jenomže ten přepočet není úplně přesný, ani meteorologové neví přesně, kolik té vody tam spadne a vždycky to tak trochu lítá, není to úplně jasně dané. Navíc ten radar sice pomáhá meteorologům, ale není samospásný. Existuje řada problémů, které se tam mohou objevit. Třeba pokud máme nějakou bouřku
a za ní ještě jednu, tak ten radar ji nevidí, protože ty mouchy se už od mraku odrazily a nemůžou letět dál, aby se k nám vrátili. Takže ten meteorolog vlastně neví, že tam ta bouřka je, pokud mu to někdo neřekne. Takže je potřeba, abychom byli opatrní. Nic není jen tak. A ani rozvoj vědy a techniky není až tak daleko a vždycky bude příroda o krok napřed. To je důvod, proč se pořád něčím zabývat, proč bádat dál. Co potřebujete k tomu, aby vznikla přívalová povodeň? Teď jsem o tom mluvil. Je to nějaký pořádně nacucaný mrak, jako houba, který drží hodně vody a ze kterého lije a padá to na zem. A potom potřebujete nějaký povrch, po kterém ta voda stéká. Pokud je ten povrch rovný, tak ta voda se nějak rozteče a nespůsobí tolik škody. Ale pokud tam jsou takové dolíky, ani s nima nemusí protýkat žádný potok, stačí jenom taková sníženinka, drobné údolí, tak ta voda do něho rychle steče a valí pryč. Je rozdíl, pokud máte v krajině les, a je rozdíl, pokud tam máte pole s kukuřicí. Z pole s kukuřicí hromada bahna, v lepším případě to spláchne někomu zahrádku, v tom horším případě je to schopno vzít i dům a přeparkovat vám auto třeba o 200 metrů někam jinam a vy se divíte, kde to auto vlastně je. Přívalové povodně ale mohou i zabíjet. A i to je jeden z těch důvodů, proč bychom na ně měli dávat pozor a proč bychom měli být zodpovědní a s tou krajinou hospodařit rozumně. A pokud moje práce, ty přepočty z těch barevných fleků do toho, kolik té vody tam asi padá, aspoň trošku přispěje k nějakému poznání a v celém tom řetězci k tomu, abychom mohli včas vydat varování a místo zpráv o tom, kolik lidí kde se utopilo, třeba o tom, kolik kedlu bento spláchlo, tak budu rád a bude to dávat nějaký smysl. Děkuju.